dvoru jste našli? A před kinem? No tak se pište protokol. Jo, vy nevíte, jaký se píše kino, tak ho zatáhněte před biograf. Jo, vy nevíte, kde biograf, jaký se píše, tak ho zatáhněte před poštu. To je hrozný, co dneska se všechno musí vyřizovat. Městská policie. Dále. Já tam nechci. Paní starostko, znosi úředník. A jakožto zřizovatel školy zakročte, protože tenhle ten nezvedený mě do školy před minulý týden donesl talentu. Předevčírem mě donesl takový polík, abych měla nějaký pěkný pokrytce. A dneska mě donesl uvažte. Hada, Ivoši, Hada, co tě to prosím tě napadlo? Proč nedáš paní učitelce dáreček? Tě napadá doktoru, to je na paní doktoru. Proč jí dáváš, Hada, proč jí nedáš dáreček? Ale paní starostko, proboha, děcka jí dávají kytičky, psaníčka, dopisky, obrázky a dokonce i jitrnice, ostavěčky. A já jsem jít do školy Hada, aby se pořádně vystrašila, vypadá hodně přísná. No, paní učitelko, tak to je na to. Každý správný sochař pracuje s materiálem, který je oblíbený. Já myslím, že s toaletním papírem umíte pracovat všichni, setkáváte se s ním denně, to znamená, že je to materiál, který určitě je u vás oblíbený. Takže jste se trefili dobře. Ano, kloboučky dámy určitě nosí a děti určitě, když na ně chcete, zůstanou stát, takže jasnou. Takže bude to perfektní. Je to samozřejmě boj v tom smyslu, že si ze stolku vybíráte to, co tam zrovna je. Takže pracujeme, čas nám běží.